čumíš na mne? Hej, povedal, to čumíš na mne? Jo, ty! Tak bacha, to ty čumíš na mne. Chceš sa práť, jo? Poď sem a zopakuj to. Ne. Ty poď sem a zopakuj to. Proč bych ti měl všetko opakovat? Řekl jsem, poď sem a zopakuj, poď sem a zopakuj. Ne, nebudu. Smíř do piva! Co s tím jako uděláš? Co je? Chceš jít, jo? Tak, teď si to řekl, vole! Poď sem a zopakuj to. Au. Ty za toho nepleť!